Můžete začít. Jak si přejete. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Mohl bys už konečně držet hubu? Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. O, to jsem já, synu. No, já tomu zas tak úplně nevěřím. Asi by tady teď měl někdo uklidit. Santa Claus. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Co pak je ti líto? Takových parchantů ti líto být nesmí. Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera vojet holku. Ahoj, strejdo. Ani hovno, já jsem pít. Tati. Takže ty toho nenecháš. Co to bude, pane? Jména, data, částky, prostě všechno.